Krásné ráno, hezké odpoledne a nebo také dobrý večer, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, drazí Slované. Moc vás všechny vítám u vašeho oblíbeného pořadu Co týden dal a jak správně mnozí doplňujete, co nám také vzal. Jsme tady i s Artíkem připravený na vás, takže vás Artuš moc pozdravuje. A přátelé, jdeme na to, protože tento týden byl opět velmi, velmi plodný. Musíme začít u nás v České republice, protože to, co předvedla vláda pěti demolice v čele s admirálním generálem na Hradě, tak to nemá obdoby a jen tak to něco nepřekoná. Já si vždycky říkám, kam až to chtějí dostat a jestli už jsme našli to pomyslné dno. A vždycky si myslím, že s každým tím přibývajícím týdnem už se to podařilo, ale přátelé, kdepak, oni mě vždycky dokáží překvapit, že to může být ještě mnohem horší. A to se také stalo ve vztahu ke Slovenské republice a suverénní vládě právě Roberta Fica, kdy my jsme vlastně přerušili diplomatické styky, protože nesouhlasíme, a to samozřejmě nemluvím za nás, teď to říkám ústy vlády pěti demolice a admirálního generála, s tím, že Slovensko nehodlá přilévat olej do ohně a nehodlá nadále vyzbrojovat Ukrajinu a že prý mají proruský přístup k celé věci, protože to nevidí černobíle a jak si na rozdíl od nás pochopili, že to není válka, která by probíhala 2 roky, ale že je to válka, která je tam 10 let a že každý důsledek má nějakou příčinu. To u nás takto není. U nás máme takhle oči zastřené ve vládě a tvrdíme, že jediným viníkem je agresor Rusko a nic jiného. Kdežto Slovensko to takto nevidí a Robert Fico jasně říká, že vždycky k tomu je potřeba 2 a že ten problém je daleko hlubšího charakteru a že zkrátka a dobře nehodlá vyzbrojovat Ukrajinu nadále, ale pouze pomáhat s humanitární pomocí. To je jedna část. Ta druhá část, ta rozbuška, roznětka, chcete-li, tak je setkání ministra zahraničních věcí Slovenské republiky se Sergejem Lavrovem. Ostatní se s ním odmítli setkat a setkal se s ním právě slovenský ministr zahraničních věcí a maďarský ministr zahraničních věcí. A to je špatně. Jak si mně přijde, že nepochopila tato vláda, že diplomacie tady není od toho, abychom se milovali, ale naopak, že diplomacie je tady z toho důvodu, abychom jednali i s těmi, kde to není úplně příjemné. A jestliže se nelíbí české vládě to, jaký přístup má Slovenská republika, no tak od toho má profesionální diplomaty, aby o tom hovořili. Jenomže co udělala Česká republika? Zrušila společné zasedání vlád, což bývalo dobrým zvykem od roku 1993 a rozpadu Československé federativní republiky. A ještě navíc to podtrhla a sečetla tím, že si pozvala do Kramářovy vily předsedu dosazeného panáčka progresivního Slovenska, pana Šimečka, který, jak dobře víme, tak tam byl implementován svým otcem, což je šéfredaktor deníku SME. Ne? Takže já myslím, že víme, odkud vítrvané a co se tady děje vlastně. Každopádně tohleto celé působí tragikomicky, zvláště ve chvíli, kdy k tomu vydá zprávu ta diplomatická část z Hradu, konkrétně z Pražského hradu, že o tom nebyla informována
A 4 hodiny na to dementuje sám admirální generál, který prohlásí, že se naprosto ztotožňuje s tím, co udělala vláda Petra Fialenka. No, já opravdu jako už nemám slov tady proto, protože rozhádat si naše bratry a sestry na Slovensku, to je takový jako pokus. Ono se jim to samozřejmě nepodaří, protože my ty vazby máme silné a já věřím tomu, že spousta lidí v této republice je ještě pořád normálních a má hlavu na krku a v té hlavě má mozek a používá rozum, protože já si prostě neumím představit, že bychom nahradili naše bratry a sestry ze Slovenska Ukrajinou. To je totiž to, co udělala česká vláda. A stejně tak věřím, že Slováci chápou, že tohleto není z našich hlav, ale že to je otázka vládních představitelů, kteří už neví, jak hlouběji zalézt do análního věnečku ve Washingtonu a v Bruselu. Ale je jim to houby platné, přátelé, protože teďkon jsou oslavy 25 let vstoupení do Severoatlantické aliance. A i když se ta naše vláda a admirální generál hodně snaží, tak je to houby platné, protože jsme nebyli pozváni do Washingtonu, ale byli tam pozváni 2 zástupci Polska. Takže místo toho, aby tam od nás jel prezident nebo premiér, tak tam poletí premiér a prezident Polska. To je nádherný. A to je ta odměna. A tak je to vždycky, přátelé. Pamatujte si, že jakmile někomu lezete stále hlouběji do dolní části zad, tak to také může bolet. A nebo to také může šimrat třeba. A může to být velmi nepříjemné tomu hostiteli, kdy vy se v tu chvíli chováte jako cizopasník, jako nepřítel, jako vetřelec. A po zásluze potom takový čin může být potrestán. Takže já jsem moc rád, že vláda Petra Fialenka a admirální generál v tomto dostali za vyučenou, že se to vždycky nevyplácí. Ale přesto se snaží čím dál tím více. Poněvadž další navazující zpráva je, že ta naše iniciativa sehnat 800 000 dělostřeleckých granátů nám bylo sděleno ve čtvrtek, že ten cíl byl splněn. Ústy admirálního generála. On asi podlehl tomu, že je rok po inauguraci a tak se chtěl před těmi novináři vyšvihnout. Ono se to trošku nepovedlo, protože 2 hodiny na to okamžitě dementoval Petr Fialenko, který sdělil, že pan prezident se trošičku zmýlil, že teda nejsou už ty peníze pro těch 800 000 dělostřeleckých granátů pro Ukrajinu, těch 155 a 152, ale že jich máme pro 300 000. A teď, kde je vzít? To je otázka. A přátelé, tady stačí zapojit trošku rozum, protože nás navštíví delegace z Filipín. Podívejme se do minulosti, kdy tady naposledy byla delegace z Filipín, to budeme dlouho hledat. Každopádně tudy cesta vede. To znamená, dle mého názoru, těch 300 000 dělostřeleckých granátů bude právě z Filipín. Ale musíme být potichu, protože je to super tajná informace a armádní generál v záloze šedivý, nebo ve výslužbě, abych to řekl úplně přesně, prohlásil, že to musí být tajná mise. A k tomu ještě dodali někteří ti preferovaní vojenští analytici, že to nesmí být ze zemí třetího světa, kde nejsou demokratické vlády a neuznávají demokratické principy. No, tak to je nádherný. Tak v tom případě to teda ani nemůže být třeba z Izraele, protože to, jakým způsobem se Izrael chová v pásmu Gazy, jak si teďkon tu Gazu, když se podíváte na satelitní snímky, rozdělili na 2 části tou dostavěnou silnicí, to je úsek zhruba 6,5 kilometru, tak jestli takhle si to představuje ta naše vláda, že to má vypadat, ta správná demokracie a ten přístup rovný ke všem, tak to je teda nádherný, tak to se teda rozhodně
máme ještě co učit, teda přátelé. Takže to mě napište, jak tohle vidíte vy, protože to mě zajímá váš názor a váš pohled na tyto události. A jdeme dál, přátelé. Podíváme se trošičku na nějaká ekonomická data v uplynulém týdnu. Tak začneme těmi dobrými zprávami. Vynikající zpráva je ta, že jsem teda na půl roku dopředu odhadl téměř 100% cenu zlata. To znamená, cena zlata se blíží 2 200 dolarům za trojskou unci, což je 31,1 gramu. A je to samozřejmě super na jednu stranu, na druhou stranu trošičku obavy, proč tomu tak je, protože je velký předpoklad, že to poroste ještě dál, že bychom se dostali k magické hranici 2 500 dolarů za trojskou unci, což bychom mohli už někdy během léta, možná dříve, protože trhy mají velké obavy z toho, co se děje v Číně, co by se mohlo dít mezi Čínou a Spojenými státy americkými, dále extrémním zadlužováním Spojených států amerických, protože teď se podepsal zase další dekret ze Senátu, neuvěřitelný, na minus 10,5 bilionu na přepočet korun, úplně neuvěřitelná částka, která má saturovat ten výpadek na té stránce dopravní infrastruktury, péče o válečné veterány a tak dále, ale to pouze do září tohoto roku, takže si vezměte, že už je to třetí takový záchranný balíček od začátku roku a i tak ten schodek minus 10 bilionů tentokrát amerických dolarů tento rok zřejmě nebude vyslyšen. Jo? Takže to jenom, abychom jako věděli, že tenhle ten stát, který dluží 350 bilionů amerických dolarů, je to zhruba 116% HDP minus. To je prostě úplně... Já nevím, kolik to má nulu, přátelé. Jo? To je úplně abstraktní částka v podstatě. Takže to někdo z vás počítejte a napište mi to do komentářů. Tak ty nám tady budou kázat, jak se máme chovat. Takže to je ten důvod, protože vždycky, když přichází takováhle bouře, tak se hledá pro ty lodě, když bych to takhle parafrázoval, klidný přístav. A to zlato a cenné kovy vždycky byly. Nahoru jde i stříbro, ještě teda není na tom maximu, jako byl například před 2 lety, 28 dolarů za trojskou unci, ale už se k tomu blíží, je na nějakých 26,50, takže zcela logicky budou tyto kovy následovat, protože stříbro je hlavně průmyslový kov, i když se o něm mluví jako o cenném drahém kovu, tak je to průmyslový kov, z kterého teď třeba vysílám, kdyby nebylo stříbra, jako perfektního vodiče, tak nemáme tu elektroniku, není to čím nahradit a navíc je velký problém s takzvanou recyklací, to znamená dostat ty kapky zpátky stojí 5x víc, než je zatím otázka těžby, ale ono také ta těžba na rozdíl od nových ložisek zlata kolísa. Ale já tady nechci z toho dělat pořad o drahých kovech, jenom abychom věděli, co se děje. Další ukazatel, který předznamenává, přátelé, já bych na něj chtěl velmi upozornit, je úplně stejný, který byl v roce 2007 a 2008 před krizí takzvané hypotéční bubliny, kdy jste ve Spojených státech amerických si šli koupit motorku a odcházeli jste z klíči na 400-metrový barák, no tak logicky jste nebyli schopni splácet a to se teď děje. To znamená, ten výpočet počtu amerických rodin, které nezaplatili druhou splátku, a teď jako hypotéky, úvěry a tak dále, převyšuje už teď, to znamená v březnu, počátku roku 2024, částku, kterou, a to hodně zjednoduším, mají banky ve Spojených státech amerických všechny dohromady k dispozici v hotovosti jako cash flow. No to je samozřejmě další nebezpečný ukazatel. Takže co to znamená? No, že Spojené státy americké budou čím dál tím více tlačit na konflikty, vyzbrojování a získávání nových zdrojů. Protože aby Spojené státy americké udržely alespoň ten hrubý domácí růst, který mají, tak potřebují plundrovat 25% celkového bohatství země koule. Ano, slyšíte správně, 25%. No a kde to bohatství ještě je?
a není plundrováno cizí mocností? Taková řečnická otázka, tak si na ní rovnou sám odpovím. No, samozřejmě, že v Ruské federaci. Takže jsem zvědavý, kde budou Spojené státy americké v příštích týdnech a měsících zasévat demokracii. Tak se někde objeví ropa, zemní plyn, nějaké ložisko, wolframu a tak, tak to samozřejmě jako přeháním, ale tak tam okamžitě je potřeba dát demokracii, jo? Protože tam by to bez té demokracie amerického typu nešlo v tu chvíli. Oni by si s tím neuměli poradit, ty těžařské společnosti. Takže když se podíváme opravdu na tu část Ameriky celkově, jedno jestli severní a nebo jižní, tak ta situace je tam opravdu kritická, protože ta předluženost těch jednotlivých států je naprosto enormní. Ruku v ruce s tím jde v některých státech inflace, jako například v Argentině, kde je hyperinflace, tak to je naprosto jasné, ale on, jejich ten nový prezident, který si říká kapitalisto, anarchista, jo, kapitalistický anarchista, tak on si s tím poradí. Víte, Artíku? No, takže přátelé, takhle je ta situace na těch celosvětových trzích a já bych byl velmi opatrný. Podle mě to předznamenává velký průšvih a obávám se, aby ta krize nebyla ještě hlubějšího charakteru, než byla právě mezi lety 2008 a 2012. Mohlo by to být mnohem, mnohem horší. Každopádně vlády se pořád tváří, že to je v pohodě a tisknou peníze jak na běžícím páse a tváří se, že to je v pořádku, i když to není kryté, co zlatem, to není kryté dávno zlatem, ale není to kryté skutečnými čísly hrubého domácího produktu. Takže to je, to, já to přeložím, prací. Jo? Není to kryté prací, takže to je samozřejmě problém. Tak jako žijí si ty vlády nad poměry, tady vidíme, že se neustále všude všechno zdražuje a zvyšuje, i když inflace klesá. Česká vláda momentálně investuje v rámci, a zase to hodně zjednoduším, v rámci Evropské unie nejvíc do veřejných zakázek, dokonce i těch soukromých na hlavu v Unii a přesto jsme stále v mělké recesi. Můžou to tady nazývat, jak chtějí, že mírný růst, jako 0,01 nebo jo, to je nesmysl. My jsme vázáni na ekonomiku Německa. Německo je na tom velice, velice špatně a bídně a my máme pro exportní ekonomiku vázanou z 80% na Spolkovou republiku Německo. Proto se nám také říká 17. spolková země, přátelé. To se nám neříká jen tak pro nic za nic. Takže Bémen und Mähren. Každopádně my se s tím svezeme. A ten propad v Německu je kolem 12%, což nepředpokládali ani ti největší pesimisté. A já tady na to upozorňuji už rok, že ten problém je daleko hlubšího charakteru a že samozřejmě za vším je třeba hledat nějakého nepřítele. Nikoliv domnělého, jako se hledá a mnohdy se najde, ale nepřítele skutečného. A to je v našem případě Green Deal. Také si všimněte, že už ty automobilky začínají couvat. Jeden z prvních je Mercedes. Ten sdělil, že to nepůjde s tím poměrem elektrovozidel do roku 2030 a plug-in hybridů nad 50%, protože momentálně plní zhruba 15 a to s odřenýma ušima, lidé to nechtějí moc, takže budou dále pokračovat ve spalovacích motorech. Velká Británie z toho také couvá a tak dále, to znamená, ona Evropská unie z toho také bude muset vycouvat, protože oni ty elektrovozidla a dokonce nejhůře dopadla vodíková vozidla v tom srovnání zaneřádění planety a toho slavného COčka, CO2, já nevím čeho všeho, to je prostě úplně šílený, v čem tady žijeme a likvidujeme si ten průmysl. No a chechtá se nám samozřejmě Čína a Indie, který na tady to úplně kašlou a ten podíl Evropy na celosvětovém zaneřádění je zhruba 7%. Jo, někteří říkají 4, někteří říkají 7. To je tak nepodstatný, že se o tom nemá smysl ani bavit. Takže zatímco my tady budeme žít v jeskyních a budeme si všechno půjčovat, protože jako vlastně něco, přátelé, to jako novodobí pokrokoví svazácí nedovolí, abychom něco vlastnili. Je třeba, abychom sdíleli
protože to tu planetu opravdu zachrání. Podíváme se samozřejmě také do Země zaslíbené, protože to, co se děje, je, myslím si, dneska už naprosto jasné úplně všem. Rusové vítězí a navíc se připravují na velkou jarní ofenzívu. To znamená, od vítězství u Avdijivky pokračují směle vpřed, mají dělostřeleckou munici zhruba na 2 roky, to znamená nějakých 1,5 milionu kusů, něco mají za Severní Koreje, něco jsou si schopní vyrobit sami. Co se týče bomb, kluzáků a nevím čeho všeho, tak mají navázané vztahy a bilaterální dohody s Íránem a tak dále, takže je naprosto jasné, že půjdou vpřed a těžko je zastavíme, protože oni najeli na válečnou ekonomiku, zatímco my jsme najeli spíše na ekonomiku vánoční. Teda, jo. Takže přátelé, tam nelze jako očekávat nějaký zvrat a nezachrání to ani 300 tisíc, ani 800 tisíc kusů dělostřeleckých granátů ráže 155 neboli Severoatlantické aliance nebo 152 staré sovětské výroby a tak dále. Tady to skutečně je problém hlavně lidských zdrojů. A teď se dostáváme k té poslední záležitosti, to jsem se nechal jako třešničku na dortu nakonec. Návštěva slavného Emmanuela Macrona. No, Eman Macronů, ten tomu tady nasadil korunu v úterý. Protože samozřejmě přijel ze 2 důvodů, to jsem říkal a předesílal dopředu, tak to se také stalo. To znamená první ten důvod, aby podpořil jadernou energetiku a jadernou společnost z Francie a aby se tady dostavilo v Dukovanech ty 4 reaktory francouzská společnost a nestavěli to Korejci, což se potom následně ukázalo i na tom večerním setkání ohledně jaderné energetiky, kde se Eman Macronů setkal s naší paní Drábovou. To bylo krásný a v objímání a pusinky nádherný to bylo. Jo? Tam se taky zaznělo takový ty sláva Ukravína a tak dále, jak už to známe, ne? To je třeba ukázat, že stojíme v jednotném šiku do posledního Ukrajince a čekáme na Wunderwaffen, na zázračné zbraně. A ty zázračné zbraně přijdou. On to, Emmanuel, zařídí všechno. A to je ta druhá část, neochvějná víra v konečné vítězství. Já si připadám, když se teda pořád baví o těch paralelách a používají ten výraz ruský narrativ, to se mi moc líbí, to je opravdu jako vtipný, tak mě to spíš připomíná rok přelom 1943 a 1944 a doktora Goebbelse, jeho vyhlášení totální války. Chcete totální válku? Na já! Jo, tak asi tak. Jo. To znamená, jedna věc je nějaké přání a druhá věc je realita. Ta realita je taková, že finito vymalováno, poslední zhasne. A to, že to nevidí, to je jako hezký, ale myslím si, že to je naprosto zřejmý ze všech těch zpráv. A když už i ten mainstream přiznává, že to jako na té Ukrajině fakt není dobrý, tak to asi nebude dobrý. A každý den vyjde alespoň jeden článek o tom, aby nás jako na to připravili, jo? Na tu případnou prohru. I když si to samozřejmě nesmíme připouštět. Takže to opravdu nebude dobrý. Takže tady jde o lidské zdroje. Takže Francouzi tam mají francouzskou cizineckou legii, to mi nikdo nevymluví, už od prvního týdne tam je, ale budou tam chtít posílat i armádu. No a kdo se k tomu přidal? No samozřejmě ti samí, co zradili v roce 1941, to znamená Lotyši, Estonci, Litevci. Jo? A ti tam jsou ochotní okamžitě poslat vojsko. K tomu probíhá cvičení, oni to teda nejdřív nechtěli přiznat, že to teda není tak blízko té rusko-finské hranici, ale takzvané cvičení Sever, Švédsko, Norsko a Finsko. A tam se mi nejvíc líbila zpráva lídrině Rakouska pro evropské volby, taková opravdu jako svazačka, jak má být, která sdělila, že teda by chtěla užší spolupráci v rámci Evropské unie, států Evropské unie, mezi Rakouskem a Norskem.
takhle to tady dneska, přátelé, se vším. Jo, to znamená, ona vůbec jako nevěděla, že Norsko není součástí Evropské unie. Tak to jenom, abychom viděli, jací lidé nás v tom europarlamentu také jako chtějí zastupovat a tak, tak je třeba na to trošku dbát a hlídat si to, protože politikům se zásadně nevěří, politici se hlídají a to bych jako docela zdůraznil, zvláště proto, že tento týden máme dvě smutná výročí. Jedno to smutné výročí je 3.3.1994 a úmrtí Karla Kryla v Mnichově. Mylně se mnohdy uvádí v Pasově, protože on na sklonku života žil ve Waldkirchenu, ale protože to tam bylo pro jeho ženu příliš vesnické a žili předtím v Mnichově, tak se přestěhovali do Pasova, protože z Pasova je to pořád relativní kousek na Strážný, aby on se dostával do Československa, Československé federativní republiky a následně teda i do České republiky, i když už byl rozhodnutý právě od roku 1993, že se přestěhuje zpátky do Německa, protože ho naštvalo rozdělení Československa. Takže tento člověk, to byl jediný člověk, který se nenechal uplatit a který přesně věděl ten vývoj, který tady bude následovat. Takže jestli já někoho obdivuji a mám skutečně hodně načteného, tak je to Karel Kryl. Takže bude se teďkon blížit i výročí, kdyby se dožil 80 let, protože on umřel těsně před svými narozeninami ve 49 letech, přátelé. Tak a to druhé smutné výročí, ještě mnohem smutnější, pokud by se to tak dalo srovnávat, tak je 9.3. roku 1944. Na to jsem udělal tu sérii, dohromady to má 2,5 hodiny, povídání právě o hrůzách a genocidě Třetí říše, protože přesně před 80 lety došlo k největší vraždě československých občanů, a to likvidací rodinného tábora v Osvětimi, Březince. Do toho rodinného tábora ty transporty šly ve dvou vlnách. První ta vlna byla na den přesně 6 měsíců zpátky, od 9.3.1944, a druhá vlna byla přesně v polovině. A bylo to přes 3800 lidí, mužů, žen a dětí. A když přijeli, tak právě třeba Rudolf Vrba, který běhal mezi těmi jednotlivými úseky tábora, protože uměl perfektně německy, anglicky a tak dále, takže uměl se dorozumět a dokázal překládat z různých jazyků, měli polsky, což bylo dost důležitý, a dělal písaře takzvaného. Tak dostali ty značky právě do toho rodinného tábora zvláštní zacházení. Jo. A BE byla ta značka. A bylo jasné, že půjdou do likvidace. Takže ostatní nechápali, proč jim nechali oblečení, proč je netetovali, proč jim dovolili, aby si udělali školu a školku a tak dále, dostávali trošku větší příděly, i když samozřejmě, přátelé, jako to, nelze to zlehčovat, jo, umíralo se tam na tyfus úplně stejně jako kdekoliv jinde, v jakémkoliv jiném koncentračním táboře. Ale zkrátka a dobře, to nechápali ostatní, co se tam vlastně bude dít, tak to pochopili právě v noci 9.3. roku 1944, kdy plynové komory a krematoria jela absolutně naplno pod dvěma tehdejšími poddůstojníky, kteří to měli na starosti, a to byl VOS a byl to MOL. Něco naprosto katastrofálního nastalo hlavně nad Ránem, protože došel cyklon B, tak děti házeli do pecí živé. Je třeba si tyto věci připomínat, že je to naprostá katastrofa, protože by se to také velice rychle mohlo opakovat. A je třeba vidět, kdo tehdy stál na té správné straně, kdo nikoliv, kdo zradil a kdo zůstal pevný charakterem. Takže přátelé, takto já vidím ten uplynulý týden a já budu moc rád, když budeme diskutovat, když mi tady napíšete, jak to vidíte vy. Přátelé, mějte se krásně.